Takže jo, vážení, já vás vítám u pokračování tam, kde jsem skončil. Samozřejmě je to všechno na vás a doufám, že se tady budete bavit. Hudba hraje tak, jak by měla hrát. Já za chvilku budu pokračovat. Pokud jste nevěděli, tak samozřejmě byl bych rád, kdybyste hlasovali. Je to první takový velký hlasování. A je to. Doufám, že se tady budete bavit. Já si dám ještě malý moment. 2 minutky tady prostě nebudu. Díky moc. Nevadí, ale můžeš se přes odkaz tam dostat a zalobovat se. Je to docela důležitý, byl bych rád. Nazdar Larry, byl bych rád, kdybyste se tam zalobovali. A jako je hezké, že tam dáte srdíčko, že se vám to líbí, ale teďka momentálně tam jsou pravidla takový stanovený, že subscriberi můžou dostat nějaký malej čučuňuňu, já budu říkat zatím co, ještě nevím přesně. Jinak dneska můžete zkusit hejst a mělo by to být částečně přeložený. Nebo vykřičník FFA, doufám, že to všechno půjde. Jenom jsem chtěl konstatovat, když budete hlasovat a bude dostatek hlasů, tak samozřejmě uvidíte další pokračování. Loaduje se mi to. Zduřík vám všem. Takže já si dám tak minutu a půl, maximálně 2, takže začátek je ve 26, jo, díky moc za pochopení. Taky byste mohli hlasovat ještě než odejdu do chatu, jestli chcete, abych dneska hrál bez hudby. Což je taky možnost, že jo. A nerad bych jako, dejme tomu, je to na vás. Stále špelujeme komandy. Dneska by mělo fungovat FFA, vykřičník FFA, takže zatím musím na záchod ještě, no.
Tak jo, jsem zpátky, doufám, že jste tady vydrželi, koukám, že někteří z vás jo, a já si tady vlastně zalobuju věci a jedeme na to. Jak vážení, pokud byste fakt byli na Twitchi, zatím Prime je lehce odložen a příkazy na hudbu jsou odložený taky. Tak se vás ptám ještě jednou. Hlasujte, napište vykřičník veto. Tady a dejte k tomu jedničku. Jo. Jakože chcete, aby byla hudba. Nebo bez vykřičníku, prostě napište veto. Ano. Jo. Vlastně veto. Ne. Pojedu s hudbou nebo pojedu bez hudby. Tak. Hlasoval jsi na Instagramu, to je velice dobře. Důležitý, doufám, že jste si to tam přečetli a že jste nehlasovali, jenom že jste tam napsali, jak to tam je. Takže hudba Larry, OK, ale Larry. Česky budem psát, jo. A já to výjimečně vezmu, dobře, tak napište jedničku, dvojku, vykřičník veto. OK, dvojka ne, Crazy Babka nechce. 1-1, kdo další ještě? Dneska nevím ani, kolik vás tam je. Já bych to dal asi tak půl hodiny, minimálně půl hodiny bez toho. Samozřejmě, že budu sledovat chat. OK. Bohužel, holka, jsi přihlasovaná. Co to dneska je takový klidnější stream, že jo? Tak. Jsou tam nový skladby, ale než se k ním člověk dohrabe. Ne všechny, co můžete vidět, tak je všechno v popisku. Tankiste, Bedvík, CZ, Rodbak, tankiste, i to se stane ve hrách. No, tak to moc krát děkuju, tyhle. Díky. Neboj se, samozřejmě, že to zapnu. A jinak, chtěl jsem říct, Véďo, ty jsi frajer. Jak tohle někdo mohl najít? Klidně jsem poustní link, ať se na to lidi podívají, protože to jsem ještě v té době hodně editoval. A to je všechno složený z kolika? 350 obrázků. Po škole klidně, je to klidně, jo, jasně. Takže skončil jsem odpoledne, po odpolední jsem skončil ve 2 hodiny a něco. A Alan Walker. A tak jsem skončil, kde jsem tady skončil, takže mám najít. Skončil jsem vlastně ve městě, jo, co si vzpomínám. Já se tady ještě teda, pardon, že to vypadá, že to zdržuju, ale ono to tak není. Tady musím trošku poupravit. Jo, kam? Kam jde tvůj brácha, co? Tohle to potřebuju zde. Tohle to potřebuju dolů. Twitch, to je streambot, YouTube. To dám sem, ať to pak mám vidět. Vidmo. Tak. Takže. Jdeme na to. Jenom co se mi tady něco spustí. Vážení, 56 giga. Jo, jestli chcete použít tento klíč, tak ho použijete. Tak. Tohle můžu zavřít. A ještě jednu věc. Streamlabs. A jo. Tohle máme. A pak to je konzole. No. Song play. Já to radši nahraju ještě jednou, to už je fakt poslední, co udělám. Jdeme pařit. Hlasování jsem zahájil ještě, abyste si vlastně uvědomili a všimli, jestli by bylo dobrý, že byste chtěli vidět aspoň první hodinu. A jestli mám pokračovat v tomhle, což jako jo. Minule tady byl Marťan, tak to bylo docela fajn. Dobře. List update, tak. Všechno v pořádku.
Facebook, vykřičník PayPal, vykřičník video. To můžete, myslím, vložit video, nebo se vám to zobrazí a vykřičník YouTube. Takže uživatele, editor false regular. OK. Tak já si to nechám tady. Pan chat, to je tohle. Tohle to potřebuji zavřít. Na Twitchi dneska nejedu, nebo co? Jo, jedu. A to vypadalo, že to nefunguje. Tak. Teďka je very good. Zduř, PPčko, vítej. Samozřejmě stále pracuju na příkazech. Stále jsou v tom mouchy. Stále jsou nějaké věci, které rád bych vyřešil. A koukám, že to dneska hodně dropuje, nevím z jakého důvodu. U vás je všechno v pořádku, protože jinak to budu muset zastavit. Zatím se ještě neodohrálo nic, takže buďte tak dobří a napište, jo? Ještě radši chvilku počkám. Mně je to spíše... Dobrá, já to vyzkouším, vy mi napište zpětnou. Chceš se podívat. Tak, teďka začínám jakoby hrát, když tak to budu muset zastavit a pustit to znova. Což je největší průšvih, protože nevím proč je tady takový propad. Jo, tobě to valí dobře. Já nevím, že já tady mám jakože 43. No, skoro 50. Takže nevím, co to dělá, že jo. Tak. Já to schválně takhle vyzkouším. Musím cestovat, možná Sanctum. Kam to mám jít? Zkouše se to občas. Dobrá, já zkusím něco ještě. Mně taky, ale občas se to sekne. No hold, dneska to asi budeme muset vydržet v této půlce druhý. Tak. Takže když bude dostatek hlasů, já to zavřít nemůžu, já jsem teďka chtěl zavřít Steam. Kouše se to hodně. OK, jste připraveni na horší kvalitu, když to zastavím. Ano nebo ne? A to vidím u sebe, že jo, tady je propad nějakých 4, no prostě do 50, což je špatný, že jo. Babko, řekl bych, že se to kouše docela velice dost, že jo. Já to můžu vyzkoušet ještě, když se na to radši uknu. Já jsem ještě mezi tím řešil, pak jsem byl pryč a tak dál. A pak jsem se zase vrátil. Není to jednoduché, no. Tak jo. Takže počkej, kde to je? Zpátky. Koukám, že to dneska hodně dropuje. Tady jsem někde pařil. Pojď. Proč je tady takový propad? Jo, tobě to valí dobře? Já nevím, že já tady mám jakože 40... To je napřed, to takhle streamovat nebudu. Zarporto si samozřejmě vydržte, já to tady přenastavím a budu pokračovat, jo? Do 5 minut jsem zase online. Díky moc.